Rudo, co ti přišlo? Kdo to poslal? Já nevím. Sokol Tuhaň? Zdrž děcka. Tuž mi přišel jakýsi balíček a oni tu píšou, že FC Tuhaň je nejhorší tým fotbalový v republice. VHS, čuju na to. Staré. Ježišmar. Kde jste pan? Kde jste pan? Tu mám jen na dvě červené, kurde. Ty jsi cip, kurde. 10-1? Kurde, to je do Guinnessovky, no? Strašný ty. Ale jak jim, kurde, pomoct? Sedu vychcát a třeba něco si jich napadne. Na malo. Už. Tak docela dobrý, ale obrana úplně v řiti. Co s tím? Kurde, už to mám! Ha! Co si hrudička napadlo? Já už musím letět, jo? Tu máš za to teplé pívečko a zbytek napiš na tuhaň, jo?